Vítám vás u druhé série Let's Play SimCity. Tentokrát si zkusíme vytvořit nějaký region, kde udělám víc měst a zkusím nějaký obchodování mezi regionama. Vidíme zombíka. Pokusím se, dejme tomu, aby jedno město dodávalo hlavně obyvatele, další bylo hlavně průmyslový, další byl se třeba specializovaný na vodu a tak dále. Takže create game. Tady si zase musíme vybrat, co tam chceme. 16 měst, jo. Ty král. 7 měst. Management park nechci. 16 měst, to taky nádherný. Tohle to vypadá celkem pěkný. Tady to vypadá, že bych mohl zařídit nějaký město tady, nějaký úplně výborný. To nechci, taky nechci, taky nechci. Vypadá v pohodě. 5 měst. Dobře, zkusíme tohleto. 5 měst, to je na začátek celkem v pohodě. Bude to soukromý. All buildings and limited cheats. No a to je jedno. Já jdu takhle. Region. Máme. X computers. EU. 2. Tak. A kterým městem já začnu? Co je tohleto? Great work. Asi začnu tím městem s lidma. Ve městě s lidma bych chtěl asi co nejvíc větru. Málo větru, bez žádný vítr. Málo větru. Tady nikde nemají vítr, co je možný. Co tady mají? Coal, vodu, mining. Dobrý, tak já si vezmu tohleto město jako první, vypadá celkem rovný. Počkej, není to to, co jsem právě hrál? To je ono? Snažně. Tak evidentně jsem si i předtím vybral dobře. Když se mi to líbilo i teď. To je jedno. Budeme hrát klidně stejné město. No, aspoň víme, na co tady musím dát pozor. Musím... Myslím, že tady tohle to bude jedna páteřní silnice. Tohle to bude asi důležitý, tady možná bude i nějaká lodní doprava. Takže tady dole bych to nechal relativně průmyslový a uděláme to celkem jako předtím. Ping. A já ale tady tu avenue postavím víc na kraj, než jsem ji stavil posledně. Connect your city. Medium density avenue. Tak to momentálně chceme. Jo, a ono je to tady trošičku do kopce. To se mi nelíbí. Tak, to se podařilo. City funding approved. Co to znamená? Power, water and zoning. Tak já než na to zapomenu, tak...
Tak začnu další avenue tady. Co je toto? Zase nějaká chyba v grafice. Tak, a teďko začnu stavět 4, 8, 10. Low density, medium density. Dáme rovnou medium density, ať to potom není. Ať to potom nemusíme všechno upgradeovat. Ale udělám trošičku méně těch průsečíků. Jedna. Říkal jsem, že tam to bude na... velký výdaj. Tak. Začnu zónovat tohle. Celou oblast, celou oblast, celou oblast. Podle toho, jak mi to ukazovalo ty pomocné čáry, tak nejspíš jsem to udělal moc daleko od sebe. Tak každou chvíli, ale už začíná jezdit. To je jedna věc. Já teda si klidně můžu nazonovat, že jo? Ono to ničemu nevadí. Stejně jako předtím, čekat, já to tady vlastně budu mít všechno hrozně moc čistý, takže tady mi to vůbec nevadí. Tady by to mělo být super luxusní, tady prostě nebude. Tady nebude vůbec žádný průmysl. Vůbec žádný. Elektrika, větrná elektrárna, 8 mil, všude 8 mil, no, takže to je jedno, to postavím tady, ale budu potřebovat vodu. Taky v pohodě. A co sewage, tyjo? Na sewage by to chtělo udělat už vedlejší město. A nebo možná že na tenhle ten úplný začátek. Na tenhle ten úplný začátek to asi můžu udělat. Jo, jenom to dám dál od té vody. A jakmile to pak začne být špatný, tak... RCI. Já zase nevím, co je RCI do prčic. A já to tady asi ze začátku můžu udělat, to by neměl být problém. Úplně ze začátku. A jakmile vyvinu nějaký další města, tak to tady zruším. Hromada průmyslu. Je to tam? Je to tam. A co to říká? Komerční, no samozřejmě. No a jak to vyřeším? Jo, protože oni budou jezdit. Tohle to bude spojnice do jiných měst, kam budou jezdit pracovat do průmyslu. A potom by to chtělo, aby... Asi někde... Hele, já nemám skoro žádný peníze.
Co je tohleto za problém? A tady ještě není dost lidí na to. Ale to pomalý totiž. Však ona elektrika jednou přijde, hele, už se to rozběhlo. No jeda. Už se tady pumpuje. Všecko funguje, jak je to s vodou, ta funguje už od začátku. Town hall je super věc. Stojí to něco zadarmo. A z Town Hall jsou vždycky všichni strašně nadšený. Samozřejmě. Oil well nechci. Give it a name, tady. Tohle to bude obyvatelé. Jo, tady už mám tu možnost specializace. Už takhle od začátku, to je zajímavý. To mě vůbec nenapadlo. Procesor ještě ne, Trading Depot ano. Ale tajku nechci, tady vůbec nechci mít průmysl. Tady bude nějaký průmysl. Jo, a já teda. Jak já to udělám? Úplně ideálně bych tady udělal nějaký high density street. Vedle toho. Tohle to je fakt špatný, jak se to přepíná tady na levo, ta specializace. Medium density, zatím medium density. To ještě ne. To tady nejde. Jo, je to moc drahý. Tak dobře, to dělám zatím takhle. A připojím to tady. Tak tam ne, ten byl moc velký kopec. Kopec evidentně nevadí. Má to není hezký. Připojím tady. To ne, tady musí být ten provoz co nejhladší. Tak tady to udělám. Celkem ideální. Doufám, že to. Jo, snad to je křižovatka. Tak, a teďko tady všude udělám komerční zóny. Komerční zóny. Jo, klidně to můžu dělat až takhle. No, já jsem trošku doufal, že to půjde i tady teda. Co já s tím udělám? Zbourám to a postavím to blíž? Asi jo. Minimálně. Jo, celý to je zbourám. Jo, to vypadá dobře. Doprava tam trošku vázne.
Tady to nejde. Tak, mají velkou poptávku. Všem možným. Pracujou. Co mi tady říká zóny? Jo, nemám komerční zóny. Tady to je v pořádku. Petition to build gambling house. To taky nechci. To je zajímavé, že mi to ty specializace dává už takhle ze začátku. Kultura. Co mi to řekne? Na turisty. Packs and shops. Stadiony a expa. To jsem viděl někoho hrát. Potřebujeme víc obyvatel. Jo, já to asi trošku prodloužím tady. Je to zase. Medium revenue. Jdem dál, tak a toto je medium density. Já přemýšlím, co to je nakřivo, jestli se mi to vyplatí, když to tady nalajnuju. Tam bude stejný počet baráků potom. Wow, to není úplně levný. Tak, trošičku víc těch obytných zón. Commercial demand. Tisíce, to není moc. Rezidenční demand na bohatší lidi, industriální a komerční taky. Těch komerčních zón musím postavit ještě víc. Je, počkej, jak to, že tady se nic nestaví? Jak to, že tam nic nestaví? Kdyby to bylo tak blízko, že to už nejde? Je to možný, tak já to zbůrám si. To mě mrzí. Počkat. Další věc je, když já tu silnici udělám úplně hned vedle toho, jestli se to vejde tam, já bych řekl, že to by se mohlo podařit. Zkoušíme to. Tak to by se ještě zbouralo. Zkusíme, když tady nalajnu tu komerční zónu. To je to mizérie. Tady to snad skoro ani nemá cenu. Co to chce? Unfilled minimum jobs. Ja, takže potřebujeme trošičku zvýšit úroveň. Potřebujeme zvýšit úroveň našich lidí. No, nejlepší na. No, to je tohleto. To je strašně obrovský. Large skate park je dobrá věc.
jsou nadšený. Tak, ještě tady, tady z téhle strany na zónu. Nevím, proč to tam není. Tak, všichni jsou strašně nadšený. Ale potřebujeme víc průmyslu. Dobře, tak. Zatím by to šlo. To je odpad, že jo? Odpad je ještě v pohodě. O, potřebuji víc obyvatel, víc obyvatel. Proč tady vůbec nic nestaví? To moc prudký už? Špatný. Takže rozhodně jdeme upgradeovat silnice. Především ta avenue je potřeba upgradenout. A co se tady čeká všude? Pryč s tím, jak je možný to zrušit. Tady má, tady měli zelenou a nikam nejeli. Proč nikam nejedou? No, konečně najednou se to rozjelo. To, to úplně vypadá, jako by přednost měly ty vedlejší silnice. Jedem, jedem, jedem. Medium density je zatím v pořádku. Jo, tady se staví nový domy. Jo, a tady je, to je dobrý. Tak to jsme nějakým způsobem uspokojili. Takže tohle to bude jedno město. Začnu stavět další město, který bude zaměřený na průmysl. Region. Že se to tady nedá posouvat, to se dá jenom rotovat, že jo? To je taky na podělání. Proč se to nedá posouvat? Na průmysl, jo. Tam to je pěkný na průmysl. Bude, já chci ropu. To je ropa. Přesně to, co chci. Jejda, to vypadá zase hrozně podobně. První, co mě zajímá, je mapa ropy. Ropa. Ropa je tady, takže tady bude průmysl. No, takže co? Takže já tady tudy povedu avenue? Ještě otázka, musí to být avenue? Kde to bylo? Tak, dal jsem si prst na monitor, abych to nezapomněl. Tam povedu cestu. Se tím stačí takhle. Tak, city funding approved. Avenue sem, avenue tam. Low density.
jeden průmysl, druhý průmysl. Tak, tady bude hromada průmyslu. To by bylo. Budou tady i nějaký obyvatelé. Ještě jednou, jak to bylo s tou mapou. Tohle to je coal, to nevypadá, že by ho bylo moc. Or taky nevypadá moc. Ropě tady hromada. Trade žádnej, turist žádnej. No takže já myslím, že... Dobře, tady nic není, tady nic není. Tady v této části monitoru celkem nic není, takže tady udělám asi nějakou obytnou čtvrť ještě. Ečkat, Evenio. Se nám peníze. Zatím to můžu na... Jo, takhle, ono mi to nazonovalo úplně. Proč ne? Co ty komerční zóny? Komerčních zón, zase je to zpomalený. Jdeme na max. Jo. Jajajajajaj. Já jsem utratil moc peněz a teďko nemám na to, abych udělal elektriku a vodu. Co se mi tady podařilo? Jo, nemáte elektriku a vodu, já to vím. Jo, a tady nejspíš budou nějaký transportní lodě. No jo, musím si už prčit, už takhle ze začátku si musím půjčit. Jo, to je mi celkem jedno, co? Já 3 MW, 75, 150. No a to tady určitě postavíme potom, až budu mít tu ropu vlastní. Nicméně. Ujen jde tam tím směrem, to je mi jedno. Tak, máme tam elektrárnu a dál potřebuji vodu. Voda je celkem nepřekvapivě blízko tady. Tak, elektrika a voda, to by mělo začít fungovat. Dobrý, tady už se to naplňuje. Trošku to trvá, ale jde to. Dobrý. Voda už vypadá vyřešená, elektrika taky. Že prej chcete. Gambling house nechci. A co tohle? To už můžu? Už můžu, tak tam ho postavím tady u toho, že jo. Tak, těch pár lidí tady máme nadšených. Mimer City, a tohle to bude ropa.
mi to říká na vodu. Buy water from a neighboring city, jo. Proč bych kupoval? No tak jo, tak já zkusím. Tak. From obyvatele. Tím by se měla splnit tato podmínka. Co to je toto? Co to bylo? To bylo starostovo auto nebo co? A co to bylo? To bylo zvláštní. Hele, co to je tohleto takový dvoubarevný, to je zvláštní. Yellow a dark yellow. Regionální demand na factory. Aha. To znamená, že tady jich potřebuji postavit ještě mnohem víc. A už tady máme opuštěný dům. Já tady ty silnice protáhnu. To je medium. Residential demand. Jo, odpad. Sewage, to je úplně jedno, kde to bude. Třeba tady to bude celkově prasácký. Přece jenom tady ještě nějaký obyvatele přidám. Mi to tady neradí nějaký další linky. Já chci podat tohohle toho. No, to. Nazónovat nějaký obyvatele. No a tady chci dost rychle začít dělat tu ropu. Je to ano? Oil well, je to ono, potřebuji 37 tisíc. Na to si půjčím. Ještě si se musím zavést silnici. Zase prst na monitor. Jo, a teďko jde o to, jestli tu silnici já chci dát. Jo, tady je menu, to je v pohodě. Se guide me. Tak dáme si guide me, ono mi to poradí, jak to mám dělat. Takže já tam chci postavit tu silnici. Tak, a ten drilling. 110, 122, 130. Tady asi nebudou úplně nadšený ty obyvatelé. A nejsou. Až je smůla. A budu muset udělat nějakou hromadnou dopravu, aby jezdili obyvatelé z toho vedlejšího města sem pracovat. No, a co já chci zvýšit? Já chci zvýšit. Service road, ne, sign, taky ne, odejde. Jo, takhle.
dá se to exportovat, ale rafinérie, power plant a storage. Jak se to dá exportovat? Trading taky potřebuju. Budu prodávat tu ropu a bude. No, a to je asi nepodstatný, kde to je. Jak to tady vypadá s mapou? Mapou ropy. A dobrý, jak to dáme sem. Co mi to říká? We do not have to rely solely. No samozřejmě, to jsem právě... Tady po to jsem právě udělal. Přišel jsem na to dřív, než mi to řekl. Crude oil. Takže potřebuju tohle. Stojí 2000, to je zadarmo. Jsem udělal, ale jsem za to 10 000 rovnou. Ne, ještě 60 000 musím vydělat. A to tak, že exportovat, OK. Super, super. Takhle nějak jsem si to představoval. A co je tady ta informace? Global market, OK. Hi, OK. Freight. No, takže tohle to prostě jenom přidává náklaďáky. Dobrý, zatím jsem spokojený. Jo, takže já si můžu začít, teďko můžu začít těžit víc, že jo? Kolik mě bude stát tohle? 10 000 přesně, tak to je paráda. 196 000. 190, 196. Máme to sem. To by mělo za chvilku začít pořádně hákat. Tak. No, máme celkem pěkný výdělek. Je takhle, jenomže v tom je započítaných těch 75 000 těchhle. To se nepočítá. Working, ano. Ale mám už něco prodáno? Ještě ne. Buy water from a neighboring city. To podle mě dělám. Tak a co můžu dělat tady? Great works. Zatím podíváme se na něco, co tady vůbec je. Takže. Levná energie. Ale celkem to stojí nějaký věci. Levná energie, to mě asi nezajímá. International Airport, co to dělá? A to se mi hodně líbí. Space Center. Takže turisti a schopnější lidi. To taky není špatný. A tohle.
úplně jasný. Jen si se podle mě mi to prostě přidá lidi, tak to se mi líbí asi fakt hodně. A navíc je to relativně dosažitelný, jenom potřebuji ty televize. Tohle se mi líbí. Co to říká? How else Jobs use Gene Wall to zone high wealth residentials. Co zatím nemůžu udělat? Shopper advisor obyvatele. Shoppers go residential zone. Meet shoppers. Jo, takže obyvatele potřebuje ještě víc obyvatel. Yes, right. Aha, moment. Zone more commercial. Takže musím dělat víc komerčních zón a obyvatelných zón v obyvatelích. Tady zatím nic, ale tady jsou ještě nějaké tyhle informace. Takže teďko se vrhnu zpátky na obyvatele. Load. Pořád nemám takový ty základní věci jako hasiče, policajty, mediky. Kde bych to měl postavit, tyhle ty služby? Asi v obyvatelích. Minimálně ty policajti, ty by měly být v obyvatelích. A hasiči, ty základní hasiči taky, nemocnice určitě taky. Tak. Potřebuji výrazně víc obyvatel a výrazně víc komerčních zón. Co jsem říkal? Tady, že bude obchod, teda tady, že bude... Jo, takhle. Co já s tím můžu udělat, s tím transportem? Trains? Jo, jenže... Neighboring mayor visits? Streetcars, boats, hele, boats je zajímavý. Len platon, tady. Passengers. Ha. To není úplně jasný, to je podle mě spíš na turismus, než že by se tím dali přepravovat lidi. And try around the city. Já potřebuji tohleto, aby cestovali do vedlejších měst, že jo? Regional buses, samozřejmě. Takže potřebuji velké město a Department of Transportation. Rychlejc. Ale lidi a elektrika. Všechny úkoly přijmout. Klidně budu nakupovat vedlejšího města, nemám problém. Small City taky beru. Small City 5000 rezidentů. Hele, co je tohleto? Tohle mě zajímá. Pause note. Je tohle to moje limuzína? Mayor of Ropa, samozřejmě. Back to his city.
To je dobrý, se mi líbí. Co jsem to říkal? Potřebuju... Ale to je zajímavý, vidíte tady taky? Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá čára lesů. To znamená, že tam je nějaká pravidelně... No vlastně, to je prostě pravidelně osázený. Proč ne? Ejaj, medicína. No nejdřív potřebuji zvednout... Všecko, avenue. A předtím jsem doplatil na to, že jsem neměl avenue. Tak, teďka nemám nic, potřebuju nazónovat obyvatele. Low wealth growing to medium wealth, to je dobrý. Jo, tady už to 9, už tady jsou... Slušný. Hele, tady už se taky obydlujou. To říká. No jasně, medium density roads mám. A teďko asi je potřeba zamákat na párcích, tady to chce nějaký. No, tady je to nic moc, tady to potřeba je park. Nemám peníze. Úplně ideálně bych tady postavil za 10 000 ten skatepark. Nebo co to je? Baseball. Úplně nejlepší totiž. A už na to mám. Nadšení panečku. Už má 5 000, tak ještě prodloužím silnici. Medium wealth shoppers. Tak myslím, že medium wealth shoppers by se měli začít tvořit tady celkem zanedlouho. Jo. Tak tohle to rozhodně začít kupovat. To je v pořádku.
a mít 5000 obyvatel. To by se mělo podle za chvilku podařit. Jako máme problémy s nemocnýma. Za 20000? Hele. For neighbors available. Funguje jak? Select the claim, connected city to volunteer vehicles. A já, takže tam to skytnu jedno, super. No, co to říká? Jen mi teďka úplně není jasný, kam se to podělo, to jedno auto. Jedno. Co je tohle? Sheringham. Ano, já bych řekl, že to se mi právě podařilo, ale... Ambulance is you have to come city each clinic hospital gets an XM. To the region, ano, to jsem udělal. You can send ambulances to the city. To clinic, ano. Ano. You need neighboring city. Ano. Area can has given an extra ambulance, you can volunteer. They're extra, volunteer an ambulance, ano. OK. Very nice. No a tohle to je prostě geniální. Prostě vždycky, když se mi napíše, že něco můžu volunteernout, tak to musím, tak bych to měl udělat, protože je to nestojí nic a mě to udělá příjem. Paráda. Zpátky do města. A hasiče, hasiči to též. 19 tisíc, stojí 20. Wow, wow, wow. A. I do it, samozřejmě, že to udělám. Takže. Kam je postavím? Fire station, no to je to též. Takže udělám tohle, select the city, tohle. A tohle. A je to. Fire service is slow. Když to teprve najímá lidi, tak je jasný, že je to slow. Vy chcete hromadnou dopravu. 2000 obyvatel zatím jenom. Já začnu upgradeovat silnice blízko té týmí hlavní budovy. Jo, tady to chci nějaký park ještě. No asi. 10 000 je moc. 16 000 je dobrý. Skatepark už máme. To je jenom za 800. Takovou větší přírodu. Nějaký štěstí třeba. To je zajímavý, tyhle ty domy vypadají úplně neobydleně, nemají vůbec žádný štěstí, nemají nic. Zajímavé. Blížíme se na 55 minut, takže já už to teďko
relativně rychle ukončím, extinguish five fires, 5000 rezidentů a kupovat elektriku z cizího města. City burning. Tak, já vám jednak dělám tohle, to je nejúžitečnější věc v celé hře. A další auto nemůžu přát, protože na něj nemám. 15 tisíc. Stále nemám 15 tisíc. Co ty požáry? Tak. Už jeden dům lehl popelem. Mám 20 tisíc, ale tady mi to říká nějakou věc. More fire truck, to jsem právě měl v plánu. Provedeno. Hele, a můžu poskytnout další? Paráda, ježiš, to je paráda. Geniální. Tak, a já mám abandoned buildings, mám tady tohle. Tohle. To je nahlas. Co ty? They're ugly. Cože, jak ugly? In the city imports the power from our neighbors. Co je na tom za ugly? Teď to je úplně v pohodě. Co se vám nelíbí? Co to je? Co se za někdo stěhuje, přes té rozrůstá, co? Vypadá to tak? No tady se to krásně rozrostlo. Na vyšší úroveň. Co tady? Lot safer fire station. Ještě budeme mít police station. Máme 3 minuty. Průmysl, hele, co to je? Fire service is slow. To si děláte srandu, že zase, to si prostě dělaj srandu. Jako... Proč sakra ty hasiči? Tady sanitka, tady hasiči a všechno to trvá. Jo, to je benzínka. A sem prostě jedou dvě hasičské auta zároveň, jo. Krása, už to nehoří. Ale a dokonce jsem dostal tady něco, dostal na to peníze. Dostal za to něco. Ne, jo. Abandoned buildings. Jeden, druhý, třetí. Tady taky. No, já si myslím, že bych měl tady už přidělat tu... Tohleto. Avenue. A já ji asi udělám rovnou tady. Tohle to tady prostě bude navíc. Medium density avenue. Tak, to by mělo dát celkem dost možností dalších. Proč mi to říká, že to je křižovatka? Že by tam to bylo high density už? Tak to tak taky vypadá. No tak asi už high density. Jo, je to tak. Je to tak?
desezónovat. Zelená. Zelená bude tady. Tady bude modrá. Tak. Průmysl. Vypadá to, že tady je potřeba ještě strašně moc obytných částí. Obytná. Taky obytná. Je zatím obytná. Hele, 5000 obyvatel. Je to tu. Tady mi to říká, že... Wow, commercial demand najednou. Obrovský. Jo, tak já pro dnešek už ten díl ukončím. Jsem na tom celkem pěkně, mám, vypadá to fungující město. Takhle to jsem mohl upgradenout, tak to ještě upgradenu. Umožňuje mi to něco, umožňuje mi to nastavovat daně a umožňuje mi to přistavovat departmenty. Já budu potřebovat tenhle ten ale, tak já rovnou postavím. Tak, tenhle department. Transportation. No samozřejmě, budu potřebovat ty autobusy do jiných regionů. Podívám se na to, jestli už to mám umožněný. Mám to umožněný 45 tisíc, na to se našetřím za chviličku. To bude dobrý. Mám tady ještě nějaký úkoly? Nevypadá to. Tak to je dobrý. Vypadá to, že doprava začíná krásně fungovat. No a ještě tady by se to mohlo trošičku teda... Tamhle zónovaný je Medium Wealth Shoppers. Jo, a já potřebuji nějaký parky. Apple. Shared with XCOM EU 2. Department of Approvals. To je zajímavý, to znamená, že když tady postavím tenhle ten odbor, že to tím mají, že potom budou mít i ty jiný města přístup k těm budovám. Jo, to by bylo super. Co jsem to chtěl, ty parky ještě. 20 tisíc, tak tam ten byl basketbalovej, tak tady udělám soccer. Je paráda. Jo a mimochodem já to odzónuju, tady už ten průmysl. Basketball court. Pak ještě něco menšího. Jo, já nemám vůbec žádný školy, hele, policajty taky nemám. 24 tisíc, naštěstí já to mám peníze. No, nemám. Dražší, než jsem si myslel. 32 už na to mám. No, to je jedno, tam to postavím. Třeba sem, tak tam ne. Třeba sem. Hele, a můžu nabízet policajty. Dobrý. Zpátky ve městě. Vypadá to funkční. Ještě bych teda čekal, že tady přibude trošku víc obyvatel. Ale co mi to tady říká? Něco mi to říká. Proč to blikalo? Nemám nejmenší tušení.
jsem nespokojený, going out of business. Proč? Tak level žádnej, density žádný, need to ship. Nemáme dost komerčních zón, nejspíš, je to tak? No. Můžu tady postavit... tohle? Ne, to není ono, tohle. To bych chtěl postavit. Mám celkem pěkný příjem, 7000 za hodinu. A proč to dělám? Dělám to proto, aby do místních komerčních zón bylo transportované zboží z toho vedlejšího města. Můžu to turn obyvatele into a shipping hub. Global trade port. Já jsem to nestačil přečíst do prčic. Manage global, add storage lots. Add storage, tak, co tady můžu mít? To jsem nechtěl. To asi jediný, v čem to pomůže, je tomuhle tomu průmyslu. Jsem teda možná udělal zbytečně. Ale tady už se to obydlilo. Tady je to ještě potřeba. No, já už se teďko s váma rozloučím a budeme pokračovat příště, zatím se to vypadá celkem daří. Tak čau.